Vítám vás u dalšího videa ze hry Heroes and Generals a po docela dlouhý době je čas, aby náš hrdina Daniel Klokov opět vyrazil na bojiště druhé světové války a bojoval proti německým vojskům a nebo americkým. Těžko říct, proti komu vlastně budeme dneska bojovat. Ovšem, když se podíváme na naši aktuální výbavu, tak teďka bychom mohli být tak možná super zdravotník. Novej superhrdina, super zdravotník, ale to by asi nefungovalo úplně, že jo? Potřebujeme něco jiného, takže ty lékárničky si dáme zatím pryč a dneska si konečně vyzkoušíme novou zbraň. Novou zbraň, na kterou jsem tak dlouho šetřil a kterou jsem tak moc chtěl. Opakovací puška PTRD 1941, neboli protitanková puška. To znamená, že zvládneme i tanky úplně bez problému. Takže máme tady tu pušku, ale samozřejmě by to chtělo i nějakou normální zbraň. Takže asi pistole Tokarev, ta by byla ideální a možná trošku víc nábojů, protože já jich tady mám myslím docela málo. Můžeme vlastně dát vůbec víc nábojů nebo už nepobereme? Můžeme dát víc nábojů, super. 40 nábojů, to je ideální. Akorát to ještě trošku líp seřadíme. Takhle bych si to asi seřadil, jo, to bude úplně nejlepší a myslím, že jsme připraveni. Jo, myslím, že tohle je ideální sestava. Pistole Tokarev, PTRD a malá lékárnička. A nebo bychom unesli tu velkou? Ne, velkou neuneseme, takže opravdu jenom ta malá lékárnička. No a kde si teda tuhle tu protitankovou pušku dneska vyzkoušíme? Chtěl by to někde, kde budou tanky, že jo? Tak já si myslím, že nejlepší na to bude potyčka, tam většinou bývají takový ty lehký tanky, který právě jde velmi lehce zničit tou protitankovou puškou, anebo by to aspoň mělo jít. Takže jdeme na to. Dneska si dáme potyčku, uvidíme si jednu, anebo dvě, podle toho jak budou dlouhý, že jo? To se ještě uvidí, ale samozřejmě teďka nám to chvilku bude hledat hru, takže já to tady prostřihnu, abyste tady nemuseli čekat se mnou. No a dostáváme se přímo do hry a dokonce to bude skutečně nějaká hra, kde budou i tanky, ale počkat! Sovětský svaz úspěšně obsadil a udržel klíčové místo? 98%, cože? To snad ani není pravda, tak tomu říkám opravdu kvalitní bitva. Myslím, že tady jsme si tu protitankovou pušku hodně dobře vyzkoušeli. Super, je to hnedka na výhru, takže jo? Ne, musíme dát dneska ještě jednu hru. Tohle, co to bylo za hru? Proč nás to připojí do takovéhle hry, která skončí, ještě než se to načte pořádně? No dobře, tak si hold počkáme na nějakou další bitvu. No a dostáváme se do hry, i když abych se přiznal, tak jsem musel zapnout i útok a válku, takže tady máme nějaký souboj, ve kterém nebudou tanky. A my budeme teďka testovat protitankovou pušku, no to jsem zvědav, jak tohle to dopadne. Protitanková puška proti pěchotě. Ale myslím, že pokud tímhle někoho trefíme, tak ho hodně rychle dostaneme. Co nám to tady lítá? Letadlo? Mohli bychom střílet po letadlu. Ale co když je to naše, takže radši ne. To je pro výsadkáře nejspíš. Jak to tady vypadá? Jsou tady výsadkáři? No jasně, jsou tady výsadkáři, takže to je pro výsadkáře, ale pozor! Už nám obsazují bot a navíc tam někdo je? Tak tohle to nebyl moc dobrý začátek, bohužel. Mám pocit, že spojenci tuhle stranu vůbec nehrajou a právě jsme ji ztratili. Ještě, že máme tu druhou stranu, protože tohle by byl jinak konec z další bitvy. A to by bylo špatný, no tak tam už se ani spawnovat nebudu. To nemá cenu, tenhle bot už je ztracený, bohužel. Přesuneme se rovnou na C-čko. Tam budeme muset teda pořádně zabrat, abychom tohle vyhráli. Výborně, spawnovací nákladák, tak jdeme. Jdeme s protitankovou puškou. Tam někdo běží. Škoda, že to netrefilo. No, s tímhletím to nebude moc přesná střelba asi. Ono už jenom ten zaměřovač vypadá tak jako všelijak. Ne příliš spolehlivě. Tak tady máme nějakého spojence přímo z chaty, takže jdeme s ním. Máme samozřejmě náhodnou chatu. Ale ne, máme někoho v zádech. Tak jo, rychle vyléčit se. Jenom jedna lékárnička, na to vůbec nejsem zvyknutý na tohleto. Nemáme velkou brašnu medika. No, běžel za náma. Podívejte, jak ten zaměřovač se klepe, to není moc dobrý. Budu potřebovat nějaký vylepšení na tuhletu protitankovou pušku, aby to fungovalo i proti pěchotě. Motorka, někdo sem asi přijel. To nevypadá jako naše motorka úplně. Jak ta zbraň tam svítí? To je dobrý, aspoň budou ty zbraně líp vidět na zemi. Ale no tak! Zrovna sem přiběhne Němec se samopalem, když ho nečekám.
Taková smůla! No, co se dá dělat? A z téhle strany bych ho teda opravdu nečekal. Tak jo, další spawn a jdeme na to. Zatím nás dvakrát dostali a dostali jsme přesně 0 Němců. Ale no tak, to už ani není pravda! Proč to ukázalo, že už nám to nikdo neobsazuje ten bod? My jsme obsadili další, aha, my jsme obsadili další. Já jsem se kouknul, vidím, nikdo nám ten bot neobsazuje, v pohodě, běžíme dál, nikdo tu není, už toho Němce dostali, a ono je to jenom tím, že spojenci prorazili ještě dál. To tam je motorka, tak to nic. Po motorce střílet nebudeme. No, tamhle je ten Němec, co nás dostal. To nevyšlo. Já vůbec nevím, jaký tohle má dostřel. To ten nákladák, zkusíme. Ani to netrefilo, jak s tím mám zamířit s tím letím? On jde přímo sem. No tak, no tak. To ne. Tohle to bude plný failu, já doufám, že se konečně někde chytíme trošku a dostaneme nějaký Němce už. Tohle vůbec nevychází tak, jak by mělo. Dobře. Tohleto video může na 100% potvrdit, že protitanková puška nefunguje až tak dobře proti pěchotě. To má dostřel tak 2 metry, ne? Nebo já nevím, proč to tam nedoletí. Co je s tím? To přeci musí mít nějaký dostřel. To mi neříkejte, že ne. Tamhle někdo nehraje, toho dostanem. Ani toho nedostanem! Počkat, tak já zkusím zamířit pod něj. Tak neskusím. Jak je tohle možný? To nechápu. Co dělám špatně s tou puškou? Vida, spojencům se docela daří. No, ale tohle nevychází tak, jak by mělo. Sniper. A ztratili jsme tu halu, to je špatný. Čekal jsem, že když jsme tu halu získali, tak už ji jen tak nestratíme. Super, svezeme se spojencem Jeepem. Aspoň něco dneska uděláme pro tým. I když i přesto, že vlastně zatím jenom nás dostali několikrát pro tým, tak nejsme poslední z týmu, což je hlavní. Ale no tak! Co je s tou zbraní? Dali mi k ní vůbec jako skuteční náboje? No tak, no tak, no tak! Tam běžel ten Němec. Já mám pocit, že mám nějakou airsoftovou protitankovou pušku, jakože tohle už není možný. Tak tohle mi netvrďte. To mi netvrďte, že to dneska skončí takhle špatně. Měli jsme skončit u té první hry, ta se povedla, že jo, ta se vyhrála. Jo, u té jsme měli určitě skončit. Nejít do tyhle tý druhý. Teď uvidíte, jak se Heroes and Generals nehraje. Tohle je určitě nějaká airsoftová zbraň, to mi netvrďte, že to je skutečná protitanková puška. Připomínám, že tohle je snad ta nejdražší zbraň. No, 3 Němci tady jsou. Je úplně jasný, kde jsou. Jdeme na ně. No tak, teďka jsem to nestihl, já vím. Nebyl čas, protože abychom tohle puškou vystřelili, tak musíme zamířit. Ne. Já bych měl vytáhnout tu pistoli asi už. Tohle je špatný. Dobře, táhneme náš tým pomalu dolů. Dolů k prohře. Teď to zvrátíme, teď to celý zvrátíme, úplně cítím, že to teďka vyjde. Teď se to musí podařit prostě. Dobře, tam napravo někdo je, jasný. Jako podívejte, jak se to klepe, ale dobře, jako, jo, to by nemělo až tak vadit, že jo? Tak se to tak jako divně klepe. No tak. Někdo tam je. Cože? Cože? Teď jsem ho trefil! Proč se nic nestalo? Proč mu to nic neudělalo? Tak tohle to je. Airsoftová puška. To není protitanková puška. Byl jsem oklamán. To nemůže být protitanková puška tohleto.
Přesně, když bychom trefili vojáka proti tankovou puškou, tak ho to hnedka musí dostat. Ten spojenec tam. I když já mám co říkat teďka, že jo? No konečně! Konečně jsme dostali prvního nepřítele! Hurá! Zatleskejte mi! Dostali nás asi 10krát a máme jednoho. No výborně. Toto teda vychází, tahle ta hra. Tak jo, vyléčíme se. Aspoň za to vyléčení je jedna zkušenost. Tam jsou nahoře, to nedostřelíme ani náhodou. Viděli jste, kam nedostřelíme. Na 50 metrů nedostřelíme. Možná ani ne na 5 metrů. A ono do toho všeho ještě, aby to nestačilo, že s tou puškou nejsem schopen nikoho dostat, tak tam jsou ty snajpři rozházený úplně všude. Víte co, potřebujeme získat nějaký zkušenosti a ty nezískáme tou protitankovou puškou, ty získáme tímhletím nákladňákem, který tam přivezeme, spojenci se v něm budou spawnovat a všechno bude super. Takže to jdeme udělat. Přivezeme nákladňák, spojenci se tam naspavnujou, dokonce máme medaily za řidiče, super. Pozor, před náma už jsou Němci. Prvních 5 zkušeností za mobilní nasazení a před náma jsou Němci. Aha, tak to se moc asi lidi nespavne v tom nákladňáku. Ty snajpři tam jsou všude a ono už to ani nedělá zvuk, když vystřelej. Prostě spadneme na zem. Spadneme na zem a konec. Ono to už ani nedělá zvuk. No tak C2 rychle, obsaďte C2 zpátky. Ne, netvrďte mi. Neříkejte mi, že ta puška je dobrá opravdu jenom na blízkost 2 metrů, že i nůž má větší dostřel a ještě k tomu nás budou střílet na takovouhle vzdálenost. To mi netvrďte, to spavneme se v našem nákladňáku. To to zachrání celý. Vidíte, přeci jenom nějaký zkušenosti budou. 11. z týmu za to, co tady předvádím. No, to by mě zajímalo, co dělají ostatní spojenci, kteří jsou pod náma v tuhle chvíli. Ty asi ani nehrajou, ne? Ty prostě jako stojí tam a nepřátelé je dostávají neustále nožem nebo lopatou. Je tu někdo? Zůstal tady ještě někdo nahoře? Jestli jo, tak si jdeme pro něj. Ne, nikdo tady nezůstal. Všichni se už přesunuli dál. Dokonce nám obsazují i ten hlavní bod. Pozorně, kdo tu je? To snad ne, oni nám obsadili poslední bod a vyhrajou to. No tak, týme! Neviditelný snajpři. Úplně neviditelný snajpři. Co to je? Německo úspěšně ubránilo klíčová místa. Já nemám slov k tomu. Tahle hra byla ještě horší než ta první. Víte co, ale i tak to bylo zábavný. Aspoň pro mě to bylo zábavný a doufám, že i pro vás. V další hře protitankovou pušku testovat nebudeme, protože asi mě to dneska nehodí do nějaký hry, kde by byly tanky. Zkusíme to zase příště. A tohle to bude prostě jenom takový kratší videjko. Kratší ukázka protitankové pušky v akci. No, tohle video bych radši asi ani neměl zveřejňovat, co? Ale tak třeba se u něj pobavíte, tak jako jsem se u něj pobavil já. I přesto všechno, tady máme výdělek 2161 kreditů a na skóre jsme byli kolikátý z týmu? 13., což není poslední místo. Poměr 1:13. To je špatný, to je moc špatný. Zloděj aut, gratulujeme za své výsledky v boji, získáváte bojový odznak zloděj aut. Výborně, tak ještě mi řekněte, že ten nákladňák, který jsem tam spavnul, jsem ukradnul. Skvěle. Děkuji, opravdu děkuji. To byla povedená hra, asi tak jako byla povedená ta první hra. Protitanková puška je, já nevím, co k tomu říct. Já si tady musím získat lepší mířidla, aby se s ní dalo hrát proti pěchotě a nějaký další vylepšení, protože můžete vidět, že já tady nemám vlastně žádný vylepšení koupený ještě, takže musím něco udělat a tohle je asi ten problém, že jo. Na 50 metrů už to nikoho netrefí, takže nějakých 25 metrů.
To je špatný, to je moc špatný, tohleto. Na to jsem se měl podívat před touhletou hrou, že je to na 25 metrů. Tak jo, příště v Heroes and Generals si tu protitankovou pušku opravdu vyzkoušíme proti tankům, to vám slibuju, i kdybych tady měl čekat na 10 různých her, tak si dáme nějakou hru, kde budou tanky, do kterých si s tou puškou aspoň jednou vystřelíme. Tohle to bylo ale jenom takový kratší videjko, takže já doufám, že se vám tohleto video líbilo a že jste se u něj bavili tak, jako jsem se u něj bavil já, protože pokud ano, tak ho rozhodně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru neboli lajkem. Udělá mi to velikou radost a pokud byste mě chtěli podpořit a zároveň neprošvihnout žádný další video na tomhle kanále, tady dejte odběr, ale taky mě můžete podpořit tím, že tohleto video budete sdílet. Napište mi nějaký superový komentáře, protože jako vždycky si všechny vaše komentáře pročtu, no a taky vám zároveň i slibuju, že bude nějaký delší video z tyhletý hry, a nebo aspoň v blízké době bude další video ze hry Heroes and Generals. Já se na vás ale budu těšit zase u nějakého dalšího videa, třeba právě z tyhletý hry, takže zatím čau!